Zdravím, pardon, nevím, jak to tady vlastně chodí, jestli říct pravdu nebo to, co se mi hodí. Celý život jsem žena, ale život je změna, budoucnost bude tedy možná ještě přesně ta. Tak došlo mi, že je mi přes 20, z té myšlenky se mi chce náhle zvracet, jen před pár lety dítě, teď rozsazuju sítě, prej potřebuju chlapa, tak jdu najít tě. Odpověz na inzerát, značka spěchá, prýmým tempem, žádnýho mi holky nenechaj, nikoho fajn. Dobrý rodiny, rodiče říkaj, že mi tikaj biologický hodiny. Na inzerát odpověz prosím, moc to neumím, ale na rukou tě budu nosit. Vářet mi moc nejde, snad ti na tom nesejde, značka spěchá, mayday. Zdravím, jsem zas tady, nikdo se neozval naposledy, dám tomu ještě jeden pokus prolomit ledy. Nějak se v tom ztrácím, jsem sama, nemám práci, to zpoždění se mi ani trochu nevyplácí. Moje hobby téhle doby je psaní do deníčku, komu jinému bych mohla říct, co mám na srdíčku. Prej nejlepší léta, kdy každý kolem zkvétá, já jsem asi nějaká zakletá. Odpověz na inzerát, značka spěchá, prýmým tempem, žádnýho mi holky nenechaj, někoho fajn. Dobrý rodiny, rodiče říkaj, že mi tikaj biologický hodiny. Na inzerát odpověz prosím, moc toho neumím, ale na rukou tě budu nosit. Vářit mi moc nejde, snad ti na tom nesejde, značka spěchá, mayday. Přichází zdraha, všude samý ksindl, co nabízí mi Tinder. Tohle je má ultimátní šance, jsem na poslední stránce webu pro lidi jako já. Tak mluvím do obrazovky, ať má mě někdo rád, ať už mi odpoví na ten inzerát. Odpověz na inzerát, značka spěchá, prýmým žádnýho mi holky nenechaj, někoho fajn, z dobrý rodiny.